Tak, přišel čas na další kartopát Theorvine, a to na týden od 12. do 18. srpna. No, a já začnu tarotem pana Rohlíčka. Vykládám sobě, pokud to někomu přijde vhod, tak super. A vykládám tak, že to dělá dobře mě. Někdy si přemýšlím svým způsobem, ale druhý se asi musí už snažit víc, aby mě pochopili, že nehledám tolik jazyk druhých lidí. Což jenom reaguju na několik málo komentářů, které se objevily pod videí. Tak, tarot pana Rohlíčka. Jedna mi vypadla. Jsem vždycky se blbou říkal, neumím míchat karty, takže míchám dál. A vychází tady dvojka holí. Tak. Dvojka holí mi říká něco o tom, že můžu mít smělý plány. Můžu mít grandiozní vizi. Můžu si představovat, co bude v následujících letech. Kam chci zaměřit svoji pozornost. Já jsem třeba nějakých posledních pár měsíců trávil tím, že jsem si zkoušel objevovat různé jazyky a v čem se jako cítím. A pak najednou přišel moment, kdy se mi to tak nějak vnitřně poskládalo, vnitřně, nepřemýšlel jsem nad tím. A najednou se mi věci jakoby vyjasnily a objevila se mi vize, dlouholetá vize, jako kupředu. A tím, že se jakoby objevila ta vize, tak se vyjasnily kroky tady a teď, jednoduše řečeno. Ta dvojka holí mi napovídá ale něco o tom, že já nemusím jako dělat ty kroky k tomu, abych tu vizi naplnil, ve smyslu, že bych tam měl tlačit veškerou tu svoji sílu. Já si ty věci dál jakoby můžu představovat. Můžu si dělat ty první krůčky, ale ten můj motiv by měla být radost, protože tady v tom vlastně není obsažená ta realizace těch plánů. Já je nejdu realizovat. Já o nich dál sním, já o nich dál hovořím. Což můžeš tvát lidi kolem mě. Jakože jsem v nějaký životní situaci a plácám o tom, co bude za pár let. Co mi pomůže v téhle situaci, nebo možná s touhle vizí, to nám poví další karta. Což je karta čtenáře. Ups. Tak, čtenář. Dneska mi nějak ty holky padají. Chtěl jsem říct do klína, ale vlastně z klína. Tak, pokorné mytí nohou je princip nahoře. Princip dole návštěva mrtvých. Syntéza měsíc ozařuje bílý strom, výsledek čtenář. Chce se po mně hodně pokory. Tak, úplně to cítím odděleně od té dvojky holí. Tohle to se chce pro ten můj přítomný okamžik. Nemám si žehrat a nemám se nechat strhnout vlnou žehrání různých lidí okolo mě. A mám si uvědomovat, že mě navštěvují mrtví. Třeba tím, že se mi vrací na mysl opakovaně v průběhu několika dní. Zdá se, že si toho všímám. Je to přece jenom princip dole, něco, co zvládám. A pokorné mytí nohou může být spojeno s těmi mrtvými. Možná, že jsem vůči nim byl pokorný před lety a teď jenom tu pokoru mám vzít a začít ji víc žít.
Jenže o pokoře se dá mluvit a přesto být nepokorný lze. Takže je to spíš o tom to praktikovat. A teď tady máme měsíc ozaře bílý strom. Jako syntézu těch dvou energií. Měsíc ozařuje bílý strom mi připomíná příběh mnišky. Myslím si, že byl z Ošova zemového tarotu, ale z toho druhého, nevím, jak se přesně jmenuje. A ta mniška nějak putovala od domu k domu za mrazivý noci a nikdo ji nechtěl poskytnout přístřeší. A ona se ocitla potom někde za vesnicí pod jakýmsi stromem a ráno se probudila celá skřehlá zimou a poděkovala těm lidem, že jí neposkytli přístřeší, protože by neviděla tak krásný měsíc a tu sakuru, pod kterou spala. Což mě vlastně asociuje ten měsíc, který ozařuje bílý strom. Je to, jako kdybych měl hledat v současné chvíli požehnání toho, co mi život přináší, ačkoliv může být těžký to požehnání objevit, zvlášť když jsem v žehrající energii. Takže je to možná o tom zamknout si ústa. A výsledkem je čtenář. Ten mě vede k tomu, že je potřeba asi zřejmě i víc číst, nechat se vtáhnout do nějaké mytologie, do nějakého příběhu. Čtenář ale ve mně asociuje víc imaginace než divák. Tedy já můžu koukat na seriály, můžu vplout do jejich světa, ale už je to konkretizovaný. A už si nemusím představit, jak vypadá tahle a jiná postava. A jak vypadá ten a onen strom. A ten pták. Čtenář ve mně má probudit nějakou imaginaci. A čtenář mi říká, můžu se něco taky ještě dočíst k tomu, co potřebuji vědět. Třeba k té vizi, třeba. A teď mi to připomíná i, že jsem poslouchal svoji pohádku Luciana z Deštního pralesa Feklespí po dlouhý době. Nechal jsem přečítat sám sebe sobě. A vlastně mě překvapilo, jak ten příběh, přece jenom už je starý, jak jsem si nevybavoval určitý detaily, určitý věci a říkal jsem si, ty vado. A bylo to příjemné jako poslouchat ten příběh, takže možná audiokniha by taky nebyla úplně od věce. Tak, Anděl hvězdného Avalonu. Jachsabajel. Přičemž Jachabajel, to bude asi v enronštině, moudrost tichého vědění. Nauč se dělat věci tak, že uvěří v jejich snadnost a jednoduchost. Když to neudělám, tak tam můžu mít i to, že začnu vytvářet okolo toho zbytečný dramata. Vylaď se na svůj život, ujasni si, co skutečně chceš, a jsme u první karty. Vytvoř si místo, kam budeš chodit říkat svá přání a uvědom si, že nic nedělání je také způsob, jak dosáhnout svého. A to nic nedělání neznamená, že nemusím chodit do práce. To nic nedělání je, že se nemusím snažit o to naplnit svoji vizi. Můžu se jenom uvolnit do toho, co je. Můžu tam být pokorně a nemusím žehrat. Jenom se vyladím na svůj život. Na to, co mi je příjemný, to, co mi dělá dobře. To, co mě dává energii. No, pokud nemůžu objevit v sobě to, co chci dělat, tak proto potřebuji vytvořit nějaké místo, chce se mi říct posvátné místo, kam budu chodit a budu vytvářet energetický otisk, jakýsiho přemítání, ve kterém můžu poslouchat audioknihu, číst knížku, ve kterém se můžu nechat inspirovat tím, co slyším, tím, co vidím a co mi třeba pomůže jako vytáhnout si z tohoto svoje. Nikdo po mně přeci nechce, že to všechno musím jako vymyslet. Já můžu přeci přijmout inspiraci od jiného zdroje.
Jo, korejštinu, kterou jsem se teď začal učit, se taky neučím, protože jsem si řekl, že si ji budu učit, ale protože jsem se dlouho koukal na korejský seriály. Jo, a třeba někdo z jiné knížky zase vytáhne něco jiného pro sebe. Tak, padlý andělák. Tam teď jako nevím, na co bych se jako měl zeptat, tak uvidíme, co nám pověří. Možná kde je chyták? Marínek. Tak, a Marínek mi říká, že chytákem je čas. Kolik času mi bylo dáno? To přeci není moje starost. Jako může mi být 40, 50, 60, 70 a přesto můžu mít vizi. Vizi, která mi pomůže se uzdravit. Vizi, která mi pomůže žít dál, mít chuť žít dál. Nemusím přemýšlet nad tím, že za 2 roky umřu. I přesto, že... Nebo za 12, jo, Marínek. A už tady budou 12 roků. dělám přece ty věci pro svoji radost. Pro radost z toho tady a teď. Jestli mi dělá radost se učit korejsky, tak se budu učit korejsky. Jestli mi dělá radost učit se něco jiného, budu se učit něco jiného. Pokud mi dělá radost jenom bejt, tak jenom budu. Jestliže budu chtít cvičit, tak budu jenom cvičit. Můžu mít vizi, který chci dosáhnout, ale není důležitý ten cíl. Důležitý je ten fakt, že na tu cestu vkročím. Ten čas je potom chyták. Kolik času jenom mám? A ještě mi chodí, že je i čas chyták v tom každodenním žití. Jakože já sám vytvořím prostor pro to, abych se ty věci mohl nějakým způsobem věnovat. A když ten čas nemám, tak si to taky nemusím vyčítat. Tak prostě až bude, tak bude. Jo, když teď tady peču o nemocného, no tak asi moje priorita nebude jako se učit korejsky. Jo, když budu mít povinnosti v práci a budu mít nějaké přes časy, tak mojí jako prioritou nebude to, že ještě pak přijdu a budu cvičit. Ale že si odpočnu, abych další šichtu zvládnul, jo? Něco v tom duchu. Tak. Skaret truchlení tu máme. Kartu vody. Tak, karta vody. Tady v kartách truchlení voda nepředstavuje vodu k pití, představuje vodu, do které se naložím, do které vlezu, do kterou se osprchuju. A je to jako něco, co ze mě sejme, jako tíhu. Ale mně tady chodí, že ve vodě se můžu uvolnit, můžu ze sebe sníst nějaký prach a špínu a může mi v tom uvolnění přijít, co mám dělat. Teď jsem viděl scénu v seriálu Rok draka, jak tam ta jedna postava ženská utíká do přírody a v jezeře si tak přemítá o životě a vyjasní se jí, co je pro ní důležitý. Něco podobného. A jako poslední kartu tady máme vznešený osudy obyčejných lidí. Čeho můžu reálně dosáhnout, mi teď chodí, jakou energii. Elf Strn Peze Sapora. Opouštění tmy je statečné. Vyžaduje to skutečně hodně vnitřní odvahy. Podívat se hluboko do sebe. Elf Strn Peze se chvěje, tma ho prostupuje a on ví, že se musí podvolit světlu vědomí. Má strach, ani nedýchá. Rty má semknuté, k slzám kousek, zatím schované za sklem tmy. Vzdát se bude muset své koruny, odměnou mu bude však květinová vůně.
mě ta karta, jakoby vzhledem k tomu výkladu, chodí jako opouštění nevědomosti a je to jakoby cesta k nějaký vědomosti. Tma, světlo. Takže vlastně celý ty karty mi vykládají o tom, proč ty věci vlastně dělám. Protože vlastně opouštím tu tmu toho nevědomí. Takže můj cíl, pokud někdo potřebuje vznešený cíl, je, že opouštím tu ignoraci, nezájem, nechuť, že se podvoluju světlu vědomí, že jdu za znalostí, jdu za poznáním. Jo, v tomhle duchu tu kartu teď cítím. No. Já jsem se tady ponořil do tmy. Tak snad abych to skončil a uvidíme se příští týden. Čau, čau.